poslední letošní předvánoční podcast Lead and Learn jsme se rozhodli využít k tomu, abychom se s vámi podělili o to, jaký byl ten letošní rok pro náš tým v Edua Group. Třeba pro inspiraci, nebo proto, abyste věděli, že v tom nejste sami. Online, prezenčně, po telefonu, po e-mailech jsme společně s vámi zvládali tu neuvěřitelnou nálož nových situací. Všechny produkty jsme museli zdigitalizovat a začít dodávat v online prostředí, protože to prezenční prakticky přestalo existovat. Každá značka Edua Group měla výchozí pozici úplně jinou. Jazyková škola Jibka měla v lednu prodaný letní semestr a převedla ho do onlineu, zdigitalizovala ho. A studenti se, až na výjimky, začali učit online. Top Vision se z rychlosti 100 km za hodinu zabrzdil na nulu. Téměř přestal existovat jeho obchodní model. Nebyl na digitální prostředí připravený. Ne, že by to technicky nešlo, ale trh akceptuje online přístup ke vzdělávání postupně. Firemní jazyková výuka James Cook Languages začala také ze dne na den čelit novému typu omezení. Ale drtivá většina biznisu se přelila do online prostředí. Přesto došlo k určitému propadu služeb. Zvýšila se poptávka po zajímavých vzdělávacích online produktech, což je i případ DigiSkills. Obrovský zájem je o microlearningové kurzy v oblasti rozvoje digitálních a prezentačních dovedností či vzdáleného řízení týmu. Také uvnitř skupiny jsme se všichni museli doučit, dovzdělat a dopřipravit na masivní nasazení online vzdělávání. Není to jen o schopnosti klienta přijmout vzdělávací model, ale i o podmínkách a přípravě lektorů. Rozšířili jsme nabídku online audio a videoknihoven, máme digitální materiály, poskytujeme podporu online služeb v různých typech prostředí tak, abychom se uměli vám, tedy našim klientům, přizpůsobit. Takže to jsou úplně rozdílné výchozí situace, se kterými jsme se museli v letošním roce vypořádat. O osobní i pracovní zkušenosti se s vámi dnes podělí pětice manažerů Edua Group, největší soukromé vzdělávací skupiny v České republice. James Cook Languages, Jibka, Tutor, Top Vision a DigiSkills. To jsou naše značky a za nimi lidé, kteří společně s vámi sdílejí vášeň pro vzdělávání. Lukáš Fejk působí v Top Visionu na pozici výkonného ředitele a z této své pozice je zodpovědný za strategické směřování společnosti Top Vision i za hledání nových cest ve vzdělávání a potažmo tedy za rozvoj firem. Ve skupině Edua působí už od roku 2011 a objevování a učení se nových věcí je jeho vášeň. Už jsme zmínili, že rok 2020 byl pro Top Vision opravdu velmi, velmi náročný. Jak jste ho viděl vy, Lukáši? Tak je to tak, že ten rok 2020 pro Top Vision byl v letčem zlomový. To, co se dosud zdálo jako nemyslitelné, tak je nyní každodenní realitou. A zatímco v roce 2019 jsme realizovali jednu online akci, tak v tom roce letošním 2020 to bylo více než 500 akcí v online prostředí pro více než 1000 účastníků. A to by samozřejmě nešlo bez skvělého týmu interních lidí, zapálených lektorů a na druhé straně nadšených klientů. Vzdělávání je vaše vášeň a čím ještě pro vás je? Tak vzdělávání je pro mě hlavně o neustálém objevování a učení se nových věcí. Rád vystupuji ze své komfortní zóny a pracuji se svými nedostatky. Zároveň ale si uvědomuji i své silné stránky a ty se snažím ještě zlepšovat a zdokonalovat. A jsem velmi šťastný, že moje práce je propojena se vzděláváním a můžu tak napřímo pomáhat i našim klientům. Lukáši, máte nějaký tip na to, jak udělat svět lepším místem? Empatie, naslouchání, věnovat pozornost druhým. Někdo může říct, že to je málo, ale já si myslím, že úplně postačí, když si každý z nás bude dělat lepší ten svůj malý svět kolem sebe a toho může docílit například tím, že bude mít upřímný zájem o druhé, bude je vnímat a nebude sobecký a to si myslím, že může udělat opravdu každý
a opakovaně. Kdo vás v roce 2020 nejvíc pochválil a za co? Vzpomenu si na jednu pochvalu od své ženy, která ocenila, že jsem zapracoval na své výbušnosti, především pak při řízení auta, a ocenila, že jsem v této oblasti ušel značný kus cesty. Ale myslím si, že vyhráno ještě stále nemám v této oblasti. Lucie Málková je ředitelkou jazykové školy Jipka moje jazykovka a vzdělávací společnosti Tutor. Kromě strategického řízení obou firem zodpovídá za zajištění jazykových a přípravných kurzů, díky kterým vzdělává širokou veřejnost. Zaměřuje se na rozvoj prezenční a samozřejmě také online výuky v celé České republice. Ve skupině působí už od roku 2015. Lucie, čím je pro vás vzdělávání? Vzdělávání je pro mě jedna z důležitých hodnot u každého člověka, která ho nějakým způsobem blíže charakterizuje. Například určuje jeho ambicioznost, určuje jeho cílevědomost a jeho zájmy. Na vzdělávání je také nejkrásnější to, že není věkově omezené. Mám takový krásný příklad od nás z jazykovky, kde máme 92letého pána, který chodí na kurzy japonštiny. Ne, že by plánoval do Japonska vycestovat, ale prostě chce se vzdělávat a stále zůstat mlad. Jaké tři návyky vám změnily život? Určitě to je pravidelná fyzická aktivita, ať už se jedná o nějaký sport, nebo například jenom procházka z práce domů. Pak je to určování si blízkých a vzdálených cílů. A jako třetí věc je neřešení problému i hned, ale s určitým odstupem, pokud to situace umožní, kdy člověk s určitým odstupem vidí ty věci už trošku jinak a co se zdálo v první chvíli jako velký problém, tak najednou je to vlastně banalita. Máte vy nějaký tip nebo nápad, jak udělat svět lepším místem? Určitě mám a je to smích, který může začít každý a i hned. Kromě toho, že smích vylepšuje život, zkvalitňuje život, tak snižuje stres a dokonce je prokázáno, že pokud se člověk usmívá, tak je pro své okolí až o 80% atraktivnější. Jakub Juhaňák řídí v roli managing directora James Cook Languages společnost, ve které pracuje už 6. rokem. Z toho 3 roky strávil řízením aktivit Chase Yale v Polsku. Ve stávající pozici odpovídá za řízení a strategické směřování firmy ve střední Evropě. Jakube, které 3 návyky vám zlepšily život a proč? Tak je to umění naslouchat, protože ten, kdo naslouchá, tak se hodně dozví. A druhou věc, kterou bych chtěl vypíchnout, tak je schopnost nevzdávat se, protože vždycky, když už to vypadá, že jsme na konci té cesty, už není kam jít, tak se přece jenom objeví nějaká varianta a vytáhne nás z toho problému. A třetí věcí je nešetřit na sobě. Máte nějaký tip, nápad, jak udělat svět lepším místem? Za mě by to bylo určitě začít pracovat více s našimi dětmi, a to znamená změnit radikálním způsobem povinnou školní docházku a způsob nebo pilíře, na kterých je ta docházka postavena, zejména vlastně principy a hodnoty. To znamená vštěpovat hodnoty našim dětem, protože u nás dospělých už je to kolikrát ztracený zápas, boj. Čím je pro vás vzdělávání a proč? Vzdělávání je pro mě celoživotní disciplínou. Je to aspekt nebo věc, na které se určitě vyplatí, do které se vyplatí investovat, a neměli bychom na ní zapomínat. Je to něco, co nás obohatí a může posunout jenom dál. Bibiana Machátová je ve skupině EDUA Academic HR Director. To znamená, že zastřešuje lektorské týmy společností James Cook Languages, Jipka a Tutor. Před 14 lety sama začínala jako lektorka. Teď vede 3 interní týmy a 1200 lektorů. Bibiano, co je pro vás vzdělávání? Vzdělávání je pro mě každodennou součástí mojho profesného i soukromého života. Už jako malá som chcela byť učiteľkou, za čo sa mi moji synovia veľmi pravidelne posmievajú. Aj keď som sa tomuto volaniu snažila vyhnúť a šla som študovať filológiu, nakoniec som aj tak skončila u lektorovania a dlhé roky som učila jazyky.
Každopádně si myslím, že vzdělávání je nikdy nekončící proces a čím jsem starší a tím viac si uvedomujem, koľko toho neviem a koľko vedomostí a znalostí na mňa ešte čaká. Kdybyste si mohla vybrat, s kým byste šla na večeři? Môžem si vybrať kohokoľvek? Kohokoliv. Vybrala by som si určite svojho dedečka, svojho starého otca, pretože to bol neskutočne láskavý, rozumný a spravodlivý človek. Toto prianie sa mi ale nesplní a také by som si mala vybrať zo známych osobností, bola by to určite slovenská prezidentka Zuzana Čaputová. A prečo? Myslím, že večera s ňou by bola veľmi inšpiratívna. A Zuzane Čaputovej sa podarilo uspieť v sfére, ktorá je veľmi silne dominovaná mužmi a podarilo sa jej to bez toho, aby bola agresívna a aby kričala. Takže nám ukazuje to, že je dôležité byť konzistentný vo svojich názoroch, vo svojich hodnotách a zároveň počúvať to, čo hovoria ostatní a byť otvorená k diskusii. Máte nejaký tip, nápad, jak udelať svet lepším místem? Áno, všetci by sme mali začať u seba a je to vlastne veľmi jednoduché. Mali by sme byť slušní, mali by sme byť láskaví a mali by sme viacej počúvať tých okolo nás. Hanka Půlová se v HR službách pohybuje už 25 let. Jako ředitelce společnosti Randstad se jí podařilo tuto firmu během 3 let vybudovat tak, že se stala dvojkou na trhu a zvýšila obrat z půl na téměř 2 miliardy korun. Od letošního listopadu vede 2 projekty, a to DigiSkills a svou firmu Jobs 2030. Hanko, kdybyste mohla si vybrat, s kým byste šla na večeři? Já budu asi v tuhle chvíli trošku nudná a trapná, ale se svým vlastním mužem, protože letošní rok jsme nikde nebyli a společensky opravdu jsme moc nežili. On je v rizikové skupině, takže jsme opravdu se chovali zodpovědně. Takže v první řadě by to bylo s ním a strašně se na to těším, až se zase ta situace uvolní. A v druhé řadě tak mě velmi inspirují ženy, které jsou mezinárodně velmi úspěšné a které dokážou skloubit jednak svůj úspěch v práci také se svojí rodinou. Takže mojí takovou top osobností, s kterou bych velmi ráda šla jednou na večeři, já věřím, že půjdu, tak je to premiérka Nového Zélandu. Kdybyste se zítra probudila s nějakou novou dovedností, co by to bylo? Moje neúplně vyvinutá dovednost je mluvení na veřejnosti, trošku se tam trápím dlouhodobě. Takže mojím snem je probudit se a být naprosto uvolněná a autentická, užívat si to, že mohu mluvit. Trošku mě v tomto směru posunula i ta covidová doba, kdy letošní rok jsem byla donucena organizovat větší události nejenom v Čechách, ale i mezinárodně, takže jsem vlastně mluvila před více lidmi vlastně na globálních konferencích. A tím, že to bylo docela časté, tak jsem se v tom trošku zdokonalila. Ne, že bych si to úplně užívala, ale zdokonalila jsem se, takže jsem se už začala trošku jako víc uvolňovat. Ale tam mám pořád co dohánět. Čím je pro vás vzdělávání? No, vzdělávání je naprostá nutnost. Proto, abychom byli do budoucna úspěšní, tak bez osobního rozvoje a bez neustálého pilování svých dovedností nebudeme úspěšní. Jo, ten směr v práci, který se v tuhle chvíli i trošku jako urychlil díky těm technologiím, tak je, že budeme jako víc specializovaní, budeme silní v nějaké oblasti a v té se musíme neustále zdokonalovat. Budeme mít daleko víc příležitostí celosvětově, uplatňovat se nejenom na českém trhu, ale jako kdekoliv na světě. Ale zároveň to znamená i daleko větší konkurenci. My v tuhle chvíli budeme mít celosvětovou konkurenci. Takže abychom uspěli, tak musíme se neustále prostě na sobě pracovat. Jak si myslíte, že bude vypadat vzdělávání z EDUA Group v roce 2021? Tak my do toho nového roku 2021 hledíme s optimismem a vědomím toho, že vzdělávání je dostupné pro každého v každém okamžiku. To nás naučil ten rok letošní 2020 a i nadále, nejenom v tom dalším roce, by měl být rozvoj dovedností a lidského potenciálu absolutní prioritou každé společnosti. V roce 2021 bude EDUA velmi prosperující společností a já věřím, že budeme velmi úspěšní, protože jsme se v roce 2020 hodně naučili, prošli jsme se vlastně začeškávací zkouškou, v které jsme uspěli. Myslím, že vzdělávání z EDUA Group bude velmi digitálné, i keď mnohí z nás by se rádi vrátili do prezenčného formátu výuky,
ten digitál s námi zostane a verím, že rok 2021 bude o úspěšném hledání rovnováhy mezi těmito formátmi. Já jsem nadšená, co všechno Edua Group zaštiťuje a jsou to velmi silné projekty, takže mám i velkou radost, že se všem společnostem podařilo přeorientovat i na online vzdělávání, protože to je přesně ten směr, kterým bychom měli jít. Je to kombinace online vzdělávání a osobního vzdělávání. A já jsem i nadšená tím týmem v rámci DigiSkills, protože to je opravdu neuvěřitelně energetizující parta lidí, kteří opravdu žijí pro digitalizaci a pro digitální dovednosti. A je to, včera jsme měli workshop na to, abychom si řekli, kterým směrem půjdeme. A my už nechceme být školitelé digitálních dovedností, my chceme podporovat digitální mindset lidí, protože to je to, co jim pomůže změnit život jak v práci, tak doma, tak osobní život. Vzhledem k tomu, že jsme již v roce 2020 převedli snad všechny naše produkty do online prostředí, tak věřím, že v tom budeme nadále pokračovat a stále zlepšovat digitalizaci v tomto směru. A myslím si, že se i podíváme s našimi produkty za hranice České republiky. Co říci závěrem, všichni jsme letos ušli neuvěřitelnou cestu. Naučili jsme se žít a pracovat online a pochopili jsme, že celoživotní vzdělávání je motorem každé prosperující společnosti a vlastně každé prosperující osobnosti. Zkrátka, chceme-li uspět, nemůžeme se zastavit. Děkujeme vám za přízeň, přejeme vám klidné svátky, pevné zdraví a v roce 2021 se těšíme na viděnou. Thank you.